Správná lavička. Počkám, tak Pavlíčku počívej Adélce. Jo, Adélka jednou ze vystřelí, jo. Adélko tam, ano. Tak, ano. To víš, že jo. A hlavně nejdu doma do televize, jo. Oni tě taky zastřelí. Dokukaš. Počkej, ti to natáhnu. Tam ne, na madračku, tam, ano, tam, tak správně, tak namíř, tak. Ti to odrazí a pěkně ti to do hlavy. To je pěnový. Kutek. Tak, já ti to podám, jo. Tak vystřel, tam, no ty umíš, ty. Tak utíkej. No a už je to dole zase. Následuje film Divoká dvojka a Milenci v čase. Adélka ti chce podává. Je to komedie. To musí silou, no, já jsem se, že to zlehká nejde. Že on takhle sám nevystřelí. Tak aspoň jde pod kontrolou. No. Níž bába, jak kdyby byla na vojně, ty jo. Baba, hlavě. No, šup, dědo, koukej. Ty jo. A ty se dole. Tady byla ještě jedna, ne? Tak necháme Adélku taky vystřelit. Jo. Učí to. Vezmeš si to pak domů. Já to nabiju Adélce, jo? Pak ti Adélka zase dáju. Na madraci, ano. Tam ne. Ty jo. Teď ty, to víš, že jo. Je spocenej. Ukáž, já ti to natáhnu. Taky jsi spocená. Tak nesmíte tak lítat, oni skákali. Tak Pavíčku, na. Můžeš tam, ano.